Ahoj děti, podíváme se na násobení čísly 0, 1, 2, 3 a dělení čísly 1, 2, 3, strana 21, cvičení 1, přečteme si zadání. Příklady graficky znázorněte vybarvením a škrtáním mincí. Příklady vypočítejte a napište odpovědi. K řešení úkolů použijte obrázek. Tenhle ten obrázek obchodu. Přečteme si zadání slovní úlohy A. Katka koupila v bufetu 6 rohlíků. Kolik korun zaplatila? Dáme se do vyplňování zápisu. Rohlík stojí. To ve slovní úloze není, takže musím využít toho obrázku. Tady cenovky nejsou, ale je tady vývěsný štít. Dnes žvíkačka koruna, bulka 3 koruny, rohlík 2 koruny. Takže tuto informaci si zapíši do zápisu. Rohlík stojí dvě koruny. Co dál? Koupila rohlíku. Tak tato informace ve slovní úloze je šest rohlíků. Koupila 6. Čili my máme zjistit, kolik korun zaplatila. Takže měla šest rohlíků po dvou korunách. Šest krát dvě rovná se takže to znázorníme. Jednou, dvě, dvakrát dvě, třikrát dvě, čtyřikrát dvě, pětkrát dvě, šestkrát dvě. Kolik pak to je? Šestkrát dvě rovná se 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ano, vy to znáte, já jsem to jenom znázorňoval. Šestkrát dvě rovná se 12. Ale my můžeme také mít v peněžence na zaplacení 12 korun 10 korun. Čili já tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 korun vezmu, vyměním za 10 korun, takže je z peněženky dám pryč. 10 plus 2 rovná se 12. Klidně můžeme zaplatit i takto vrátíme se k otázce kolik korun zaplatila jak se slečna jmenovala Katka Katka zaplatila 12 korun Katka velké K na začátku jméno a začátek věty Katka zaplatila za p lah tměká souházka tměké i ti la zaplatila 12 korun za těch 6 bulek. Houby bulek, rohlíku, Přeřek jsem se. Tak, je tady všechno, zapsaný zápis, znázorněno jedním nebo druhým způsobem, tím způsobem, co jsem měl předtím nebo teď, to už záleží na vás, výpočet, odpověď, kolik korun zaplatila, Katka zaplatila 12 korun. Je tady všechno, tak teď už záleží jenom na vás, abyste to stejně hezky udělali.